Guvernér České národní banky nedávno vydal prohlášení, respektive rozhovor pro Českou národní banku o tom, jak budoucnost je platit mobilem přes okamžité platby, bez karty, bez čekání a za zlomek nákladu. A nám tím nahrál, protože my stavíme produkt, který se jmenuje Moon. Já jsem Patrik Štipák, zastupuju tady společnosti dvě. Jedna je ZNPay, druhá je Legi One, kde jsem spoluzakladatel a tvůrce celého produktu Moon a já vám o tom chci dneska říct co nejvíc věcí. V rámci ZNPay máme licenci právě od České národní banky právě na tady tuhle technologii, o které pan Michl povídal. Jde o to, že Česká národní banka udělala obrovský kus práce, včetně celé Evropské unie, tak, aby se umožnili instantní platby. To znamená, spoustu z vás to zná, kdy platíte s převodem z účtu na účet. A tuhle tu technologii, tuhle tu možnost, kdy někomu pošlete peníze a on během několika vteřin ty peníze obdrží na svůj účet, se snažíme my využít do takzvaně in-person transakcí. To znamená, že chceme takhle umožnit lidem, aby platili kdekoliv v kavárnách, v restauracích, v kadeřnictvích, na úřadech, kde si představíte.